Edinburgh. Moje velké doporučení na Vánoce. Minulý rok jsme byli v Irsku, tentokrát jsme zkusili Skotsko. Ubytovali jsme se v hotelu, který byl přibližně 15 minut od centra města, což bylo super, bylo to docházkovou vzdáleností a nemuseli jsme nikam cestovat autobusem nebo tramvají. Těch je tady ale spoustu, takže se do centra dostanete i MHD naprosto v pohodě. Ubytování bylo super, komfortní. Vyrazili jsme ještě na prohlídku města, tady takhle cestičkou nahoru k nám do hotelu. Druhý den jsme se jukli na trhy, které ale začínaly až odpoledne, takže tam skoro nikdo nebyl. A taky do nejromantičtější vesnice. A zase sem přiletíme. Chceme sem letět na jaře nebo v létě a víc si to tady užít s lepším počasím. Jak vidíte, teď je polojasno, před chvilkou ještě pršelo, bylo zamračeno, ale je to tady fajnový. Jo. Další couračka po městě a zakončenou obědem u Bobíka. To je takový pejsek, který tady má svoji sochu. Je k tomu legenda, najděte si to na Google. Pak čokoládovna, super, no a samozřejmě katedrála, to máme moc rádi. A pak zase odpoledne procházka po tržišti, výhled na hrad. A bylo to moc fajn. V nohách jsme nachodili asi 20 km za den, bolelo mě celé tělo, ale stálo to za to. Edinburgh prostě má svou atmosféru. Pro někoho to může působit trochu depresivně, já tomu říkám město Harryho Pottera. Je tam spousta historie. No a večerní Edinburgh je prostě nádhera na Vánoce. Fakt to stojí za to. Ono to z těch videí možná nebude úplně patrný, ale opravdu je to kouzelný, nádherný město. My se sem chystáme i na jaře. V roce 2026, protože jsme si řekli, že jsme zažili bohužel blbý počasí, i když takový typicky skotský. Nicméně řekli jsme si, že bychom se tady rádi podívali, až bude všechno rozkvetlý, do zahrad královských a víc povýletovali, podívali se třeba i na jezero Loch Ness. Tady ta kravina byla dobrá, já jsem si myslel, že ten sníh bude lítat jako na ty lidi při tom focení, že tam vevnitř vlastně se fotili, ale nic nelítalo, pak se to takhle vyfouklo. No a tady už to už byl poslední den a zašli jsme si na naše výborný holandský lívaničky s nutellou. No prostě byla to paráda. Edinburgh fakt stojí za to, tady už jsme na cestě domů a vám rozhodně doporučuji tenhle výlet.